Následuje přednáška ze Šrimad Bhagavatamu, první zpěv, 15. kapitola, sloka 45. Hence, like the younger brothers of Maharaj Yudhishthir observed that the age of Kali had already arrived throughout the world, and that the citizens of the kingdom were already affected by irreligious practice. Therefore, they decided to follow in the footsteps of their elder brother. Překlad. Strašně přebuzený. Mladší bratři Maharaj Yudhishthira viděli, že věk Kali už přichází a rozšiřuje se po celém světě a obyvatelé království byli už ovlivněni bezbožnými činnostmi. Proto se rozhodli následovat ve stopách svého staršího bratra. This Kalina, you are reading Kalina Dharma. Jsme četli slovo Kalina Dharma. These two are mixed together, become Swartha. Takže Kalina a Dharma. Tyto dvě slova, když se spojí dohromady, tak se stanou jedním. A tomu se říká Sandhi. Kalina Dharma. So, Kali means quarrel. Kali znamená hádka. Unnecessary quarrel. Zbytečná hádka. Kalina, by the age of Kali. Kalina This is the age of Kali. věkem Kali. Toto je věk Kali. There are 4 ages. Existují 4 věky. Sattva, Treta, Dvapar, Kali. Satya, Treta, Dvapara, Kali. Degrading. Gradually A degrading. postupně degradují. Nature's way is to degrade. Tak přirozený způsob je degradovat. That is the nature's way. Time factor. Toto je přirozený Just like způsob pod vlivem you času. construct a very nice house today. Jako když dneska postavíte velice Yes. pěkný dům, vypadá But hezky, by čerstvě, ages, it Ale- will become old. se stářím, Your body, my s body. časem postupně stárne. In youth age, it is very beautiful. Tvoje tělo, moje tělo, In due v mládí je course of velice time, nádherné, it will be ugly. ale pod vlivem času se stane ošklivé, tak jako já. This is the work of the time. Takže toto je činnost času. Similarly, nature's way, Podobně there are 4 ages. v přírodě existují 4 Sattva věky. Yuga, Treta Yuga, Dvapar Yuga, Kali Yuga. Seasonal changes. To jsou změny ročního období. So the Sattva Yuga, V Satyayuze the religious principles are followed strictly. jsou 100%. náboženské principy následovány striktně That na is 100%. To se nazývá Satyayuga. And Treta Yuga, Treta Yuze 25% reduced. se to o 25% That sníží. means To znamená 75% religious 75% principles náboženských 25% principů a illegal. 25% bezbožných. And the Dvapar Yuga, A v Dvaparajuze je to 50 na 50. 50% religious 50% and 50% zbožných a And the 50% Kali bezbožných. A Yuga, v Kalijuze 75% irreligious 75% bezbožných a and 25% 25% zbožných. gradually A reducing to postupně me. se to snižuje až na nulu. No more religious. A už není žádné další That náboženství. Je Then there is konec. devastation. Again, Potom následuje Sattva zničení. Yuga. A znova Satyayuga. This is the way of change of Tak to je způsob, Sattva, jak se Treta, mění Dvapar, Kali. Satya, Treta, Dvapara, Kali. The duration of Sattva Yuga Délka Satyayugy is about 1800 thousands of years. to je 1800 tisíc let. 1800, yeah. 1800 thousands of years. 100,000. 18. Similarly, Dvapar Yuga, Podobně Treta Yuga, about 1200 thousands of years. Treta Yuga 12 Similarly, tisíc Dvapar let. Yuga, Dvapara Yuga 800 thousands of 800 years. tisíc let. And Kali Yuga, A Kali Yuga 400,000. 400 tisíc let. This is the beginning of Kali Yuga. Tak toto je počátek Out of Kali Yugy. 400 thousands of years, A z těch you have 400 passed only tisíc let 5,000. už uběhlo 5000 let. Not only 400,000, Nejenom 400 tisíc, 432,000 of ale years. 432 tisíc let. That is regular calculation. To je of Vedic běžný Shastra. výpočet ve védských So šástrách. out of that, Takže z we tohoto have passed už jsme 5,000. prošli 5000 let. That Kali Yuga has begun
A Kali Yuga just začala after the battle of Kurukshetra. poté, když skončila bitva na Kurukšetře. So we have passed only 5,000 Tak years. my of jsme this prošli Kali Yuga. těma 5000 lety z této There Kali are Yugy. still balance. A existuje pořád rovnováha. 427 427 tisíc let. still balance. Tak je to pořád v rovnováze. So the Kali's friends, Tak přátelé Kaliho, just like a man is known by his company, člověk je znám podle svého Kali společnosti. Yuga is the age of Iliad, A Kali Yuga je věk therefore bezbožnosti. quarrel and fighting. Proto hádka a boj. Quarrel and fighting. Hádka a bojování. Communal fighting. Unnecessarily, they will form a community, Tak a oni group, úplně zbytečně all vytvářejí rascals, komunity, skupiny, another group, jsou všichni darebáci a another další group of skupina, rascals, další and they skupina will fight darebáků a pak unnecessarily. bojují úplně zbytečně. Just like this nationalism. Tak jako tento nacionalismus. This is simply a group of rascals. To je jednoduše skupina darebáků. Why rascal? Proč darebáci? Because religious, Protože jsou bezbožní. they are no rascal. Proto jsou darebáci. So big man, Takže big můžou být velcí lidé, velcí vědci they're still there. a přesto jsou darebáci, Why? ano. Because he religious. Proč? They do not know what Protože is jsou God. bezbožní a nevědí, kdo je Bůh. Therefore they are rascal. Proto jsou darebáci. This is the only test. To je jediný test. Whether you know God, Znáš Boha? no sir, Ne, then you are pane, rascal. tak si darebák. No more test. To je všechno. Není potřeba One to test. dále testovat. Jeden test stačí. One test is sufficient. Whether you know God. Znáš Boha? Because this human life is Protože made tento for život knowing God. je určen pro poznání Boha. This temple is meant for Tento human chrám being, je určen pro lidskou not for bytost, the cats and ne dogs. pro kočky a psy. So, if you do not know Takže jestliže God, nevíš, neznáš Boha, then you are a rascal. pak si You are darebák. exactly like the cats and Přesně dogs. jako That's kočky a psy. This is the To je body. všechno, toto je Now you závěr. can fight why you A are teď calling můžeš the cats bojovat. and dogs, but this is the, we are Proč mě talking nazýváš kočkou nebo following psem? Krishna. My mluvíme the o následování great Krišny, velké autority. But what Krishna Ale co says, Krišna that is říká, right. to je v pořádku. If you scrutinize by your logic, argument, philosophy, Když science, použiješ svoji logiku, find that argumenty, Krishna is filozofii, vědu, perfectly right. tak zjistíš, že Kršna je dokonalý a má therefore you pravdu. accept Krishna. Proto přijímáme Unless Kršnu. Krishna is perfectly right, why Pokud should by we accept Kršna Krishna? neměl pravdu, proč bychom ho If he is přijímali? ordinary rascal, Jestliže je then why- obyčejný what is the darebák, use of reading his tak book, Bhagavad Gita? proč bychom četli No. jeho knihu Bhagavad Gita? All the acharyas, all Všichni the tito áčarové, saintly scholars, všichni tito They have svědci accepted. a učenci, oni to Therefore you přijali. accept. Proto my to Because přijímáme. he is beyond all Protože on je nad všemi. faults. Já mám na mysli What is the všemi difference chybami. between ordinary man Jaký je rozdíl mezi obyčejným and člověkem a a osvobozeným? liberated man? Liberated. Osvobozený Man, not under the conditions znamená of nebýt material. pod vlivem materiální He is přírody. liberated. Taková osoba se nazývá osvobozená. Liberated means who is Osvobozený not conditioned znamená by the laws of nature. ten, který He není is podmíněn liberated. zákony přírody. Se nazývá Krishna osvobozený. is the liberated Takže Kršna supreme je personality of osvobozená God. nejvyšší osobnost božství. Therefore, he has no defect. Proto nemá žádné chyby. And those who are just like we are not stejně- liberated. A stejně jako my That we nejsme have got four osvobození. defects. Proto máme 4 The four chyby. defects are 4 chyby jsou, that we commit mistake. že děláme omyl. Anyone, big man, Každý, může to být velký he must člověk, commit mistake dělá chyby, because he is not liberated. protože není osvobozen. He is under the laws of material nature. Je pod vlivem zákonu Who is přírody. here in this meeting who can say that Kdo- I have never committed any mistake? Is Kdo, there kdo tady z přítomných může říci, nikdy jsem neudělal žádnou chybu. Je tady někdo? have a learned scholar you may be. Můžete být velký učenec, Commit mistake is inherent. ale dělat chyby, to je, Similarly, to to je naše přirozenost. become illusion. Podobně být v iluzi. Illusion means to accept something Být v iluzi which you are znamená not, že přijímat or něco, which is not fact. co není pravda. That is called illusion. To se nazývá iluze. Just like sometimes we see Tak jako někdy that vidíme the sun slunce is on the
western side, že je na západě, but reflection is on the glass, ale ten and the odraz glass je is na reflecting some light. skle a to sklo odráží nějaké So světlo. we are thinking the sun has come My to si the other myslíme, side. že slunce teď přišlo na druhou stranu. We have got this experience. Máme tuto zkušenost. Sun is this side, Slunce je na téhle reflected, straně, ale the sun odráží shining, and on the sluneční glass or světlo on mirror, na and the skle same nebo na reflection zrcadle. is this side. So we are a thinking the přichází sun to z is druhé this side. strany, takže my si myslíme, slunce Sunlight je is tady. coming. That is called illusion. A to se nazývá This is an iluze. example of illusion, To je příklad iluze. which is not fact, To, co není but it is skutečnost. appearing. Ale zdá se to. False thing appearing as true, that is called Maya. Falešná věc, která se zdá jako pravdivá, se nazývá Maya. This is explanation of Maya. Toto je vysvětlení Maya. Maya, Ma means Ma not. znamená ne. Ya means this. Já znamená toto. Maya, what you are experiencing, that is not. Maya, to, co zažíváš, tak to není tak. That is called Maya. To se nazývá Maya. A conditioned soul, Takže podměná duše, a child will think dítě si bude that myslet, although the fact is sun is this side, by Ačkoliv- seeing the reflection, the child may say the sun is this side. ačkoliv je fakt, že slunce je na téhle straně, tak tím, že vidím tento odraz, tak dítě si může říkat, slunce je na této straně. That is called illusion. To se nazývá iluze. So, we are all illusion Tak my jsme všichni pod because vlivem we iluze, accept this body. protože přijímáme Excel. toto tělo jako duši. What you are? Kdo jsi? Oh, I am American. Jsem Why Američan. American? Proč Because Američan? it's American Protože toto je body. americké tělo. But I am not this Ale já body. nejsem tohle tělo. So, but we accept. Ale This my is to going přijímáme on. a This to illusion is pokračuje. going on. Tato iluze This thing pokračuje. is going on. Chyby pokračují. And in spite of becoming illusion A and navzdory tomu, mistaken, I že am děláme posing chyby a myself jsme v iluzi, as great tak scholar, přesto se philosopher, stavíme do scientist. pozic jako velký That učenec, cheater. filozof, vědec. Proto jsou to But I podvodníci. do not know the Ale thing já nevím. because I am already illusion. Neznám věci, protože jsem v And I iluzi. commit mistake. A dělám And chyby. A still přesto I am proving that I am se theologian, chlubím, že I jsem am scientist. teolog, jsem vědec, jsem Then filozof. change again. A potom další změna. I say today something and tomorrow something else. Dneska říkám něco, Because I zítra am zase něco mistaken, jiného, illusion. protože I must go dělám on chyby, speaking jsem v like iluzi that a nonsense. tak musím takto Today hovořit, something, tyto tomorrow. nesmysly. Dneska něco, zítra And this is něco going on a toto advanced. pokračuje a je to What is takzvaný advancement? pokrok. Co to je za pokrok? If you do not know Jestliže neznáš, something nevíš as real, něco jako reálné, you say something today, tak něco řekneš and dneska tomorrow you say something, a the same zítra mistake. řekneš zase něco. Stejná chyba. Again, day A after znova. tomorrow you say something. A Where is your pozítří řekneš knowledge? zase něco. Kde je tvoje poznání? There is no knowledge. To But není still žádné he's posing poznání, ale to be přesto man of knowledge. si He's stavíš, getting že Nobel jsi Prize. učenec a dostáváš Nobelovu This cenu. is called cheating. To se nazývá podvod. And people are, those who are cheated, A they are lidé accepting this jsou ti, cheating kteří jsou podvedení. knowledge. Oni přijímají toto podvodné Therefore, the poznání. whole human Proto society celá lidská společnost je plná full of cheaters and cheating. podvodníků a podvedených. Full of Je toho plno. from Pramad Vipralapsa and Karunapato. Then if you somebody says, Potom jestliže then někdo why řekne, you are speaking that these men are cheaters and proč cheaters říkáš, že and illusion tito lidé and jsou Maya? podvodníci a podvedení a že Then jsou v iluzi a v máji? these senses are imperfect. Protože smysly jsou Because you nedokonalé. are gathering knowledge Získáváš by poznání the senses. díky smyslům. There are 5 senses acquire Existuje knowledge. 5 smyslů, And které the five získávají senses poznání a 5 act smyslů, according to that knowledge. které jednají na základě toho poznání. And these sense objects, A there are potom sense smyslové objects. objekty. Just like you have Existují got eyes, 10 you smyslových have to see objektů. something. Tak jako máš objective. oči, a Look, aby si form. něco viděl, The, podobu, the knowledge acquired by the eyes tak poznání, které získáš is očima, to understand the form. je, že chápeš podobu. Similarly, Podobně the knowledge acquired by poznání, the ears které získáš ušima, is to acquire knowledge from the sound. je, že získáš Because poznání physical ze zvuku. means the sound, light, form, these things are physical things. So you Protože fyzikální, tak to znamená zvuk, světlo a podoba. have got senses to acquire knowledge. Tyto věci jsou fyzikální věci. Takže my máme smysly, které získávají poznání. So, 5
knowledge acquiring senses, 5 smyslů pro Five získávání working poznání, senses. 5 činnostních smyslů and 5 a sense 5 objects. smyslových objektů. And I am there. A potom jsem This tady is já. called 16 elements. Tohle dohromady 16 elementů. And then A potom a 5 5 material elements, materiálních elementů. earth, water, fire, Země, air, voda, oheň, vzduch. and 5 subtle A 3 jemnohmotné. elements. 3, 8. Takže In this way, tímto the způsobem whole world, celý svět, this universe, cosmic celý vesmír, manifestation celý kosmický is a projev composition je of složením these 8 těchto 8 elementů. 24 elements. 24 elementů. And beyond these A 24 za těmito elements, I am the soul. 24 elementy jsem já And duše. beyond myself, A nade is the mnou super je na soul. duše. This is knowledge. Toto je poznání. This is knowledge. Toto je poznání. So, without this knowledge, Bez tohoto nobody poznání is perfect. nikdo není dokonalý. And without being A bez toho, aniž perfect, bychom byli dokonalí, if we hear from somebody že who is nasloucháme not od někoho, perfect, kdo není it is dokonalý, simply tak je waste to of time. jednoduše ztráta času. And that is the symptoms A of toto jsou Kali. symptomy Kali Yugy. Therefore it is said, Proto je tady řečeno, Kalina adharma mitrena. Adharma mitrena. And the adharma mitra, this is the composition. je to složení na Ignorance. nevědomosti. Now the friends, which A nyní friend přátelé, helps me kteří to přátelé mi keep pomohou me in this perpetual ignorance. These are udržet v této neustálé nevědomosti. illicit sex, Jsou to nedovolený sex, intoxikace, meat eating, jedení and masa, gambling. hazard. These 4 friends. To jsou 4 přátelé. You associate with these 4 friends, A združujete se s you'll těmito very 4 easily přáteli, advancing tak under the influence budete of. velice pěkně a jednoduše dělat pokrok pod vlivem Kali Yugy. This is the fact. To je fakt. Kalina dhanmena. So formally, Takže the dříve kings, the králové, government man, vláda, king means the supreme, král executive znamená head of government. výkonná hlava vlády. They could understand Oni mohli chápat, that these things are že now coming. tyto věci teď přicházejí. Drishtva, Drištva. seeing practically. Oni to prakticky viděli. Because as soon as people are addicted Protože to jakmile these 4 lidé principles, si navykli na tyto 4 principy, sex, nedovolený sex, meat eating, jedení masa, intoxication, intoxikace and a gambling, hazard, well, everyone can see. když to That každý means mohl only vidět, to znamená Kali Yuga. Drishtva. So how they saw? They A saw jak the to viděli? They Oni to know viděli prakticky. Oni how to see. Oni Just věděli, like jak in vidět. the chemical laboratory, Tak jako v chemické they laboratoři. see the characteristic. Oni vidí certain charakteristiky thing, analyze. určité věci, analyzují say, to a yes, potom it is řeknou, perfect. ano, tohle je dokonalé. A Because toto these není things are dokonalé. wanting. Protože, So it is not pure, it is adulterated. protože tady tyto věci chceme a tady toto je nečisté. Chemical examination. If these characteristics are there, Takže jestliže to má určité charakteristiky, tak v každé knížce o chemii every chemical has got každý some chemik characteristics. má určité každá chemikálie má svoji charakteristiku. Potassium cyanide. Tak jako nějaký prvek. The chemical examiners have not experienced what is the taste. Tak ti chemici, kteří dělají ten pokus, tak oni nevěděli, co to je chuť. Because as soon as you taste, you finish. Protože jakmile přestáváte chutnat, tak je konec. Potassium cyanide, you know this. So therefore in the chemicals there is no mention the taste of the potassium. So nobody has. Tak to je nějaká chemikálie, která je jako jed, to je ten kyanid. A nevíte, jakou to má chuť, protože jakmile to ochutná, tak je s váma konec, tak nikdo nemohl popsat, jakou to má chuť. Tak proto v chemické knížce není zmíněno, chuť kyanidu je taková. Nikdo to neotestoval. Still taste. So there is a Hindi word in India. Existuje taky v hinštině slovo Dilli ka laddu jo khaya abhi pastaya, jo na khaya abhi pastaya. There is a Dilli ka laddu. You make laddu. Uděláte ladu. So, Dilli ka laddu. Delika ladu. It is a very slang language. Takový slang. Dilli ka laddu jo khaya abhi pastaya, jo Dilli ka laddu is so made that one who has tasted it, he laments.
Ta delhika ladu je tak udělaná, že kdokoliv ji ochutná, tak začne naříkat. And who has not A tested kdo ji it, he laments. neotestoval, tak taky lamentuje. Oba dva. So this potassium cyanide is like that, a chemical. Takže tento kyanid je taková chemikálie. The chemists, because they do not know what is the test. Protože So they chemici oni say, nevědí, jak chutná, no, we do tak not know, říkají, this my nevíme. analysis is imperfect. Takže ta analýza je nedokonalá. And those who have tested, they cannot say they have A ti, kteří už to ochutnali, tak to nemůžou říct. finished. Protože je s nima konec. So this is the position. Tak taková je situace. So this Dillika Laddu Takže ta is delhika ladu referred se to vztahuje na, Dilli prostitute. na prostitutku z Delhi. Dillika Laddu. So we do not wish to discuss Tak my this si thing. nepřejeme There are so diskutovat many tyto things. věci. Existuje mnoho Not věcí. only prostitute, Nejenom prostitutka, ale even sex life. dokonce It is like that. sex je takový. Anyone who has tested, Každý, kdo to he also ochutnal, laments, tak taky and who has not naříká, tested, he also a laments. ti, kteří neochutnali, tak taky naříkají. This is the position. Taková je situace. This is the position. Janamaithunadi grahamedi sukham mitucham. Maithunadi. Maitunády. Maithunadi means To sexual znamená intercourse. sexuální styk. Janamaithunadi grahamedi sukham mitucham. Kanduanena karayu rivadukha dukham. It is a pleasure, Je to just like potěšení, eating senses. tak jako když vás něco svědí. It is all described. Už je to všechno popsáno. Janamaithunadi, a grihamedhi. Grihamedhi means Grihamedi a znamená so-called householder. takzvaný hospodář. House, there are two words, Existují dvě slova. Grihamedi and Grihastha. Grihamedi a Grihasta. Grihastha means that is called ashram. Grihasta znamená, Grihastha ashram. toto se nazývá ashram, Grihasta ashram. To live with Žít wife and s manželkou a s dětmi. But the business is Ale how to hlavní develop zájem je, Krishna consciousness. jak rozvíjet vědomí Kršny. That is Grihastha To je ashram, Grihasta as ashram. we recommend. A tak to doporučujeme. And where there is no such A attempt, kdy není taková how snaha, to develop jak Krishna rozvíjet vědomí consciousness, Kršny, simply tak jednoduše living like cats and je to dogs. život They have jako also kočky a sex psy. life, they also Oni produce taky children, mají they sex, also oni eat, they also produkují work. děti, oni taky jedí, oni pracují. Such kind of life, Takový druh života, household life, working day and rodinného night, života, simply pracovat for den sense a noc, pleasure. jednoduše pro And smyslový at night they požitek have got a v noci sense pleasure. mít nějakou smyslovou radost. That is also To described je in the taky Bhagavad. popsáno v Bhagavate. Divacharte haya rajan. At night, V noci either sleep or buď enjoy sex spí life. nebo mají sex. And in A daytime, během dne simply work hard jednoduše where to get money. tvrdá práce, And as you get kde money, získat peníze, spend it for a jak získají maintaining peníze, tak je utrácejí pro rodinu, pro udržování rodiny. Nidra hyate natram. Nidra means sleeping. Nidra znamená spaní. Hyate, night is past. Hyate, to znamená noc prošla. Hyate natram. Babaina chavavaya. Or one who has got facility to enjoy sex. So night is past. Ten, kdo dostal příležitost pro sexuální požitek, tak uběhla noc. One who has no, A který nezískal. everyone has practically. But two things. Sleep Takže or jsou sex. dvě věci v noci. Spánek nebo And then sex. at daytime, A potom během dne charte haya. Artha means money. arta znamená peníze. Ihaya means trying for. Ihaya znamená usilovat, Diva charte haya raja. získat je. All right. Tak dobrá, Getting money. Then tady let's máš kutumba peníze, potom varadinava. Spend it for kutumba, for the dependents. pak je utrácejí pro kutumba. To jsou ti, kdo jsou na nich závislí. That's all. To je všechno. So finished. So where Takže is the konec. time for Krishna consciousness? A kde je nějaká doba pro vědomí Kršny? That is called To Grihamedi. se nazývá Grihamedi. But Ale Grihastha Grihasta means znamená, they will see whether every moment is utilized for Krishna. on dohlíží na to, aby každý okamžik byl použit pro Kršnu. That is Grihastha. To je Grihasta. So human civilization Že means lidská civilizace Grihastha, znamená not Grihamedi. Grihasta, ne Grihamedi. If you become Když Grihamedi, se stanete- then you are cats and dogs. Grihamedím,
tak potom jste jako kočky a psy. And if you become grihastha, A jestliže stanete then you are grihastou, nice. Then tak you to are je velice advancing pěkné. towards A self-realization. děláte pokrok směrem That k is seberealizaci a to je potřeba. Because the Protože cats and kočky a dogs, they cannot psy become grihastha. se nemůžou stát That's not grihastou, to není možné. possible. If you say, if you have got a dog, Jestliže vemete you get psa another female dog, a dáte mu fenku, my dear dog, you get your wife, live peacefully, chant Hare Krishna. a řeknete mu, můj drahý pse, tady máš manželku, tak žij v klidu a zpívej Hare Krishna. No, sir. it Ne, is not. pane, to není možné, Because I am dog. protože jsem pes, Because I am a dog, protože that's jsem why I pes, cannot be satisfied. tak já nemůžu být I must spokojen. find out another illicit sex Já musím vyhledávat nedovolený sex and create trouble. a vytvářet problémy. Potom hav. Then fight. That A is pak Kali musím bojovat. Toto je Kali Yuga. unnecessarily create Zbytečně by illicit vytvářet sex life. díky nedovolenému Enemy sexu and then nepřátelství become a potom je zabíjet a takto is called skončit svůj život. To se nazývá Grihamedi. Grihavad. You require wife, Potřebujete manželku, that's all right. to je Take dobrá, wife. tak si ji vem. There is no scarcity of wife. Není nedostatek manželek. Live peacefully. Ale žij v Chant klidu Hare a Krishna. zpívej Hare Krishna. No. Ne, I've got my wife. já jsem dostal I want manželku, another. já I chci want jinou. another. I want another. Já chci ještě Like jinou. dogs. Tak jako psy. So the dog Takže civilization, psí civilizace cannot help nám us. nepomůže. this will not help. To nám nepomůže. Human life is meant Lidský for život je určen something else. pro něco jiného. Nayang deha, dehu bhajang niloki, kastan kaman arhati birvuja. Everything is discussed. Všechno je diskutováno v Bhagavatam. That's why we request. Proto my all žádáme human celou lidskou společnost, to read these valuable books. aby četli tyto hodnotné knihy. No, Jsou they're hodnotné, missing the opportunity. ale oni neberou tuto příležitost. Promarňují tuto příležitost. Let them read this book. Nechte je číst tyto knížky. Their life will be successful. Potom život bude úspěšný. So this human life is not meant Tento for lidský like život dogs není and určen cats and pro all. život jako koček a That psů is in the a jako Bhagavatam. prasat. To je Fine. řečeno v Bhagavatamu. Najdete to v 5. kantu. Fifth chapter. 5. kapitola. Rishabhade. Every word is so valuable. Každé slovo je tak hodnotné. Just like here in this verse. Tak jako tady v Sarve těchto tam verších. aninirjagamu bhratara. How ideal brothers they are. Jak oni byli ideálními bratry. My elder brother is Můj going, starší bratr retired, odchází going do to the ústraní, Himalayan side. jde do Himaláje All the brothers a follow. všichni ostatní bratři But následovali. elder brother was king. They acted. They did not fight. A když byl starší bratr králem, tak oni jednali. Oni nebojovali. We had 5 brothers. Nás Why je you shall 5 become bratrů. king? I shall Tak proč by měl on být králem? Já budu králem. become king. No, there Ne, is no takový fight. boj nebyl. All of them. Jeden z nich, The elder brother Maharaj starší bratr Maharaj Yudhishthir, enthroned. byl And the korunován other brothers, a ostatní they acted bratři as commanders jednali jako vůdci of the armád. soldiers. One brother is going one Jeden side of the bratr earth šel na jednu stranu to fight, země to subdue bojovat, the aby, rascals. aby si podmanil darebáky. There was fight to subdue the rascals, not for ambition. Byl tam boj pro podmanění darebáku, nebylo to z vlastního zájmu, Because he was emperor. no, protože on byl vládce. Anyone who is Takže doing každý, wrong, religiously, go there and kdo fight. jednal bezbožně, tak pojďte a budeme bojovat. That was fight. A That to is byl ten called boj, dharma to se yuddha. nazývá dharma yuddha. Just like you can maintain police Tak force, jako vy můžete udržovat policejní sílu military force, nebo what vojenskou for? sílu. A pro co? Whenever there is outlaws, go and punish them. Kdekoliv jsou nějací osoby mimo zákon, tak jděte tam a potrestejte. That should be the system. Takový měl být systém. That should be the military force is required. Vojenská Violence is síla je required. potřeba. When there Násilí je is potřeba. irreligious, Kdykoliv je bezbožnost. then must be, Potom they musí must be být, made religious. musí se z toho And znova udělat because such zbožnost. government was there, A protože byla taková vláda, that we have discussed tu jsme diskutovali during Maharaj během období Yudhishthir's time, Maharáže Yudhishthira, everything všechno was bylo v klidu, peaceful. v míru. Adhaya bada. Even people did not Dokonce suffer lidé from ani netrpěli excessive heat, přílišným excessive horkem cold. nebo This chladem. is also another punishment. Toto je další trest. Just like
disease, Tak this jako je punishment. nemoc, potrestání, Similarly, excessive podobně heat and excessive nadměrné cold is horko also nebo punishment. nadměrná zima je taky trest. That is not very good. Není to moc dobré. But Yudhishthira Maharaj time Ale was such v době that Maharáže did not Yudhishthira feel, people did not feel. bylo It is takové nature's podnebí, že oni to necítili. punishment. Lidé This time, necítili I přírodní was potrestání. proposing to go to what is that? Tak jako já plánuji jet na jedno místo, jak se to jmenuje? Florida. Huh? No. Yeah. Florida. Miami. Miami. So, Karandar said, Karandar there also řekl, že the temperature has reduced. se tam taky teď snížila teplota. It's down to 50 or something like that, 40. Vešlo to až na 50 nebo nějak tak a pak to kleslo na 40. Takže je tam The temperature velké is horko. higher. So, nature can Takže change příroda at any se time. může změnit kdykoliv. At any time. You are not controller of nature. Vy You nejste are under ovladatele the control. přírody. Vy jste pod vládou That přírody. we forget. A na to zapomínáme. This is our illusion. A to je naše iluze. We are under the control of My jsme pod material vládou nature materiální fully, přírody úplně. Na 100%. 100%. And still you are A declaring přesto independent. prohlašujeme, že What jsme kind of nezávislí. independence you have? Ale jaký druh nezávislosti to je? Any kind of independence Jaký can druh, be finished by one jakýkoliv kick of druh it. nezávislosti může Tady- být skončen jedním kopancem od přírody. Still you A declare přesto vy independence. prohlašujete, že jste nezávislí. Cannot be independent. Nemůžete být. When you go above the control of the material nature, then you can say independent. Když jdete kupředu, abyste ovládali materiální přírodu, tak potom můžete říci, že jste nezávislí. But they do not know that. Ale oni to nevědí. And nature is Aha, jestliže se dostanete nad vládu materiální přírody, tak pak můžete říct, že jste nezávislí. Ale tohle oni neznají. A příroda je kontrolována Bohem. controlled by God. That also they do not know. A to taky nevědí. Nature, Daividhisa gunamayi mama maya durataya. Just like police force. Tak jako policejní Police síla. force is under the control of the government. Policejní síla je pod vládou And you are vlády. under the control A of vy jste pod police. vládou policie. Everyone knows it. Každý to ví. So, how you can get out of the police force? Takže jak se můžete dostat pod vlády policie, Not a criminal. když That's all. nejste kriminálník? To je všechno. And who punishes you? The government. A kdo vás potom potrestá? Who is Vláda. above the police force. Similarly, nature is like police force. Podobně příroda, to je jako policie. Materiální příroda. As soon as you become Jakmile se irreligious, stanete bezbožní, making friendship with Kali and uděláte si z Kaliho kámoše his a friends, jeho přátele taky, tak budete then you will be potrestáni. punished. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. Tady to pokračuje. Tak potom budete trpět zimou. Pak nebude žádná produkce obilí. A bude taky nadměrné horko. Takže příroda vás takto rozrušuje. To se nazývá adhidajvika. To, co je mimo vaši kontrolu, adhidajvika. Jestliže Tichý oceán může během 1 sekundy zaplavit Los Angeles, co potom budete dělat? Co vaši vědci udělají? Nic, pane. Ale může se to stát v kterémkoliv okamžiku. Jaký je problém? Jedna velká vlna a všechny ty mrakodrapy, s nima bude konec. Tak to se nazývá rozruch díky přírodě. A potom jsou další přírodní rozruchy. Vaše tělo je zdrojem mnoha rozruchů. Dokonce i když necítíte ty rozruchy od přírody, tak potom váš kamarád tělo, které berete tak přátelsky, tak vy považujete, moje tělo je všechno. A cvičíte a udržujete to tělo v dokonalém stavu a vy jíte maso a pijete, ale toto tělo vám dá problémy. To tělo vám způsobí problémy. Mysl vám taky způsobí problémy. To se nazývá adhyatmika. Všechno už je analyzováno. Adhyatmika a adhibautika.
nevytváříte si žádné nepřátele, ale váš příbuzný váš soused se stane nepřítelem. Úplně zbytečně. A váš přítel se také stane nepřítelem. Váš bratr bude nepřítelem, váš syn bude nepřítelem. Je mnoho příkladů. To se nazývá adibhautika. Tak jako váš nebo něčí pes. Viděli jsme to. Jdete po cestě a pes je tak věrný, že se potom stane vaším nepřítelem. A hav. Proč tady jdeš kolem? Proč tady procházíš? Vidíš to? A dokonce i komár se stane nepřítelem. A hmyz se stane nepřítelem. Ten hmyz bude taky nepřítelem, takže vy potom jdete a zabijíte. Vemete nějaký sprej a zabijíte. Tak existuje mnoho příkladů, jak se tyto problémy vytváří. A kdo je vytváří? Příroda. Vy jste je nevytvořili, ale příroda je vytváří, aby vám dala tento rozruch. Taková je vaše situace. A vy si myslíte, že jsem velice šťastný a jsem šťastný v tomto materiálním životě, tak jako Mudha, to je darebák. Na počátku jsem řekl, všichni jsou darebáci. Takže jsou darebáci nebo ne? Oni jsou sužováni tolika způsoby a přesto si myslí, děláme pokrok a jsme velice šťastní, tak se na ně podívejte. Celá situace je, že jsou všichni darebáci, není to tak? A oni to nevědí. Oni přijímají neštěstí za štěstí, to se nazývá mája. Mája mohita džíva. A nemůžete se dostat z této iluze a děláte chyby do té doby, pokud se neodevzdáte Kršnovi. Dajvihya shagunamayi mama maya druyatya mamivayi prapadyanti maya metam tarantite. Toto je medicína. Toto je jediný způsob, jak to překonat. Předpokládejte, že jste sužováni policií a uvězní vás. A tolika způsoby jste sužováni tou policejním departmentem. A jak se z toho můžete dostat? Tím, že napíšete petici. Pane, já teďkom zažívám, že já už nechci páchat tyto kriminální činy, tak prosím vás, laskavě mě propusťte. Toto je jediný způsob. Podobně můžete být velice pyšní a říkat, nestarám se o Boha, není žádný Bůh, já jsem Bůh, vy jste Bůh. Můžete pokračovat a říkat tyto nesmysly, ale mája vám způsobí problémy. Ale jestliže jste moudrý, tak přijmete a uznáte, že toto byla chyba. Prosím, odpusťte mi. A potom to bude možné. Ale toto není možné, zvláště v Kaliuze. V Kaliuze je to věk, kde všechno upadá navzdory každodenním přednáškám, každodenním pokynům. Kali je tak silný, že on neustále chytá a volá lidi. Pojďte pod moji vládu a já vás zabiji. Tak prosím, pojďte a buďte zabiti. Ano, já jdu a tohle probíhá. Takže Judištyr Maharaj a jeho bratři, oni říkali, nyní začíná Kaliuga, Drištva a Sprištach Prážach. Všichni obyvatelé, celá země, nyní děláme svoji povinnost. Tak pojďme do ústraní. A dále další král Maharaj, on je jejich vnukem, Maharaj Parikšit. On taky bude dělat svoji povinnost. Takže povinností krále je vidět a dávat ochranu od těchto útlaku přírody. Tak to uděláte život úspěšný. A jaká je povinnost krále? Je to povinnost otce. Je to povinnost taky duchovního mistra. Je to taky povinnost přátel a příbuzných. Takže měli bychom spolupracovat a měli bychom dávat ochranu. Tak jako tyto děti tady sedí. A jestliže otec, matka a učitel, kdo jiný by měl dát tímto dětem ochranu? Jaká je potom jinak jejich další naděje? Takže zbytečně takzvané vzdělání nám nepomůže. Takže udělejme vědomé si Kršny. Toto je povinnost vlády. Tak jako teď my říkáme ten slogan věříme v Boha. A toto je jenom slogan. Ale věříme v Boha, toto je slogan. Ale povinností vlády je, abychom použili tento slogan skutečně. A abychom vzdělali lidi
že oni mohou říci, kdo je Bůh a potom mohou věřit. Ale každý je bezbožný. A přesto je to jenom móda, že píšeme, v Boha věříme. Toto je další podvod. Nikdo nevěří v Boha, jenom to píšou. V Boha věříme. A ovšem, já si nepřeji říkat velice ostrá slova, já nechci říkat ostrá slova, ale pokud vás podvedu, tak jak ocení lidé alespoň jeden kus papíru, jestliže vás podvedu, tak potom lidé budou oceňovat, že jo, ten kousek papíru a budou to brát za $1000. Vidíte? Toto je obrovský podvod. Teď vám dávám $1000, ale jestliže to nemá tu hodnotu, tak je to podvod. To se nazývá mája. Není to tak, ale já to tak přijímám. Takže jestliže se stanou osvíceni, ne. My už nechceme přijímat tento kus papíru za $1000. Musíme mít zlato. Takže tolik věcí bude vyřešeno okamžitě. Tolik věcí. Ale protože my souhlasíme a chceme být podvedeni, tak potom podvodníci podvádějí a dělají věci špatné. To se nazývá Kali Yuga. Děkuji mnohokrát. Šila Prabhupád, Šrímad Bhagavatam Ki Jai.